To je krása, že vaříme pivo. Velký začátek pivo. No. Vždycky to hraju akorát s mámou a ví všechno a ví, že nebylo. Nová novinářka v akci. Tak si vylosuj, vylosuj si lístek. Ne. Není to HD. Karel Havlíček Borovský nazval jeden ze zbylo. A po, prosím tě, řekni nám po ránu, jak se cítíš. No, tři si mu pášek. Vidíš špatně, jo? A tak to špatně. Ale počkej, podívejte se na ty oči, jo. No ty vole. Podívejte se na to, fuj. Připadá vám to zcela normální? Ano. Je víkend, já odpočívám. Aha. To je krásný. A navíc jsem včera vypila, kdybych zachraňovala vlast. Máme 30.7.1994 a já vás vítám u dobrého rána. Tak. Tady se můžete podívat, jak nám krásně kvasí pivo. To je prostě nádhera, jak to udělá. Brum. Dělej. No. Nádhera prostě. A pak je po ránu víc než veselá. Co jsem říkal včera? Co jsem říkal? Já? A co? Ty bude to zpívám jak Dusilová. A byla bys tak laskavá a řekla divákům do kamery, jak ti je špatně? No teď je mi dobře, ale za takovou hodinku. Ale teď se najíš. Ty vole, jenom pášek. Jo? A víš, že máš skleněný oči? No přesně ještě bych řekla. A pole jedna skleněnka. A pole jedna glasses. No a v kolik jsem šli spát? V půl třetí nebo čtvrtý? Dobrý den, Karel Řížský, LN. Já bych se vás chtěl zeptat, jestli vás APA musela v noci slíkat. Nevím, ale je to možný. Já si nepamatuju, jak jsem šla spínkat. Je to pravda, lhát se nemá. Protože tohle je VHS kamera, můžete se podívat. No ale to je teda věc. Prosím, děláme, že mi vysvětlíte, jak to teda včera vypadalo, nebo? Já vůbec nevím. No prostě jsme řekli, že se půjdeme, až půl čtvrtý. Půl čtvrtý, jo. Jako ty jsi ještě nechtěla, no, ale jako říkám, já taky nechci, jo. Já jsem vás ale honil, ať je to dřív. Že jsem vás honil, ať už jde. Já jsem mi tři SMSky po minutě. Jako běž, to nemělo úplně. Tohle je ranní procházka do lesa, zvlášť tady ta syntěstidle těch hospodářek, chodí tak je pošklivá dneska. Fuj, va. Po kom jdeš? Mně je totiž dobře, na rozdíl tady od jedné slečny, který... A paní, bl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 
asi. 94. Takže jsem dostal úkol, abych ji natočil. Na tomto zvláštním stromě. Ale to je pěkný, člověče. Co na to Apa? Apa má zásadní problém, že tvrdí, že je sucho. Tvrdí, že je sucho. No jo, to. Naopak to začíná. Chcete to vidět? Ne. Ustupte, jen ustupte, nebuď prašná cestičko. Jo, ty tam nemáš. Co, jak to točím? No, jak to děláš takhle. No, no, no. Jsi to nenatočila? Ne, my se to vidíš ještě jedno. Přesně to vyhoď tady nad těma stromama. Jdi pryč, prosím tě, Markéto. Musím pryč. Teď jo, točíš to už? No točím. Dobrý. Čarodějnice z Blair. To je krása. Co říkáš? No. Tak co, je ti špatně? Bude blitíčko. Nebude blitíčko, na to nečekej. Tady je hrozně ruce. Jsem zpívala, možná jsi to hezky poslouchal. No a po ty jsi zpívala jako Dusilová. Samozřejmě. Ty, já zpívám Dusilová. A teďka bude říkat v televizi, ježiš. Cože? Jak jsem zpívala já. Krásně. Jako Bartošová. Je to strašně, strašně falšný. Ano. Strašně falšný. To potvrzuju. Zejména v posledních letech. Džambulko. Džambulko. Ne. Zbírá se pitu. Ty vole, ono nemůže, táhne to z nějak ze sudu. Božravá je. Michal říká, ne miláčku, už nepij, nemáš nad sebou kontrolu. Až to uvidí na YouTube, to bude koukat. To bude, no. Tak ho, čau Michale. Čau. Říkala se Michal hotej. Pochcala se. Ne, ne, to není pravda. Je to pravda. Ne, ne, to bylo z kočičí misky. No, pochcala se do kočičí misky. Nedošla na záchod a pak měla žízeň. Spadla. No teďka, fuj. Žrala je, no. To je fakt krásný. A tady to jsou konvaling. Pozor, neplést medvědním česnekem pro hipstry. No. A jo. Konvalinka je jedovatá. Ale to je přesně bílej chlap z Otočky. Co na to Apa? S tím prázdným kořením. Ty vole. Čau. Sluší tě to? Jo. No. Tobě ne, Markéto. Jsem si úplně. Fuj. Ty vole skočil z toho kamene do toho potoka. A uklous, ty vole. A teď jenom tam takhle ležel. A nikdo, a ten druhý učitel, co s náma byl. My jsem začal gibit. Nenatáčej to. Co? To by pak hrozně nudný. Že on ho bez, že tam mohl být. No a teďka vylez a mě úplně, a teď jenom stál tak. A on hrozně nadává a on jako teďka to chtěl držet a dělal. No tak jsme šli. A to rozsvítili. Si sednul a říkal, ty vole, já to prostě nedám, že jo? A teďka kámoška je prostě sympatická žena. Tak ona mu takhle dělala tu ruku, víš, tak to děte, a ona, no to máte zlomený prostě, ono. Mě klezla to bolo, tady máme krás. Tady máme krás. Ona na něj stříkla, jaký ten jad, ty. To je nádhera. Obrané pozici. Jo, ty jsi krásná. Tam bylo 220. To je úplně záhada Blair Witch, ty vole. Ha, Joši, pomoc, pomoc. Jsem za úkol natočit Apu. Pomůcka, ale nechám ji tady. Proč? Nevím, čí to je. A co s tím uděláš? Hav, hav, hav? Hav, hav, hav. Tady je výhled krásnej. Tohle teda nepočítaje. Apa.
Co jsi našla, Apo? Pojď to spláchnout, pane. Ty vole, já to nemám už kam vyhodit. Já to teda třídit nebudu. Ani hovno. Jo, jako takový krásný odpoledne. Podívejte se, jak je venku. Prosím vás, ještě jednou a nahlas, kde jste byli? Na houbách. No, to byla možná tak před 29 lety. Yeah. Dělám starší. Jo, starší nejsem. A na co jsme dva? To znamená, před 29 lety ti bylo, to je rok 1965. Minus dva. Ne, dneska je 30. 7. 1994. Ahoj, Apo. No? Ne. Ne. Ty dilino. Ale běží tam čas. Je tam rekord. Ale nemusím držet půl. Ne. Však pokruhy v raně. Posílám ty na bajky.